Zahaj to klidně. Dobrý airbag? Tak, před tím okýnkem. Ty vole. To je bomba, já mám rád jaro. Tohle? Od toho pole ne, to nevyndávají. Ale je to taky... Ty vole, chyťte, baby! Ty vole, tohle mi baví, ale... Že mi nikdo nezná, vole. A to jen polouce, vole. To není, bro. To má hodiny, vole. Dej tam tomu. Pičo! Ty pičo, vole. Hodiny, vole. Ježiš, ty vole, ztratěli se. Ty vole, jeden pryč. Ty vole, hoši, vole. To jsem nežral, to je všechno, vole. Ty vole. To jezdím normálně, to jsem nežral, vole. Taková roviha, tak ježiš, hoši, vole. Ty vole, jsme... Ona ne, to jsou udělali hodiny, jasně, vole. Dělám hodiny, vole. Ty jo? Ty vole, já jsem